Městská policie Brno, dobrý den. Dobrý den, dopravní podnik, dispečink. Prosím vás pěkně, měli byste nějakou hlídečku? Konečná linky 36, Komín Řezáčova. Ano. Máme tam nějakého pachatele, který rozbil skleněný přístřešek zastávky. Potom šel za řidičem, dal mu občanský průkaz a řekl, že se k tomu přiznávat. Nedovedu si to vysvětlit. Je tam u toho, přiznává se k tomu, že to rozbil a dal řidiči. A my poslíváme teda hlídku. Jo, pošlete tam hlídku, to jsou věci. Děkuju, naschle. To jsem rozmlátil, to jsem udělal hned na začátku, když jsem se probudil. A prostě, mě to ale jsem měl dneska jakoby na přesčas do práce. Já jsem nastupoval na a prostě bohužel jsem se probudil tady a mě to prostě nasalo a tak jsem to rozbombardoval. Takže jste usilil, že jste se objevil tady místo někde jinde, no, tak no, jste se objevil tady, naštvalo vás to, a to jste kopal nebo? Kopal, takhle normálně lehce jsem to kopal. Jsou ty dvě tabule, že? Jo, jenom dvě, já to zaplatím všechno. Máme tady tu osobu, tady na místě. Přímo na té konečné záčové, tak jak je tady ten přístřešek, tak tady jsou rozbitý dvě ty tabule o rozměru asi metra půl na metr. Jedna je boční, jedna je zadní. A jinak jako svůj důvod uvedl to, že jel rozjezdem, usnul a toho naštvol, jak se probudil, že zjistil, že je tady na záčové, tak to tady ve vsteku takhle rozkopal tady tyhle dvě tabule. Já nedělám jenom tak problémy, ale já jsem se fakt vožral, jak se omlouvám.